Rádio Jizera pořádalo tradiční den otevřených dveří. Opět se ukázalo, že základna posluchačů je velmi široká. Pozdravit moderátory nebo zprávaře přišly stovky lidí. Ty reportéři všechno jako skvělý, vstřícný a zkrátka cítil jsem se tam dobře. Notabene jsme tam našli spoustu kamarádů, s kterými jsme s náma dělali už před 20 lety ve skladu, že jako Luboš Dvořák, a nebo se známe zase některýma ze těch sportovních utkání a takový. Příjemný den a příjemná atmosféra tam byla. Opravdu výborný rádio, výborná atmosféra, výborný přístup lidí jako k tomu vysílání, takže si myslím, že jako opravdu je to fajn, dobrý. No, já jsem přijel schválně kvůli tomuto dní otevřených dveří z Neratovic až a vždycky si to vychutnám tady. Je to zajímavé to vidět, jak se vůbec všechno dělá v tom rádiu. Když vidím tu redaktorku, nebo jak ji nazvat, jak to živě před tolika lidma mluví, do toho tam stojí 10 cizích lidí za ní a ona profesionálně o tom mluví, prostě já jsem unešený, no, to proto jsem jedu a jsem rád, že jsem tady byl. Také moderátoři si setkání s posluchači pochvalovali a těšili se velkému zájmu. Je to vlastně každý rok velký zájem našich posluchačů. Jsem za to moc rád, protože je vidět, že vlastně člověk tu práci, kterou dělá, tak dělá pro ty lidi a ty lidi nás mají rádi a přijdou se za náma podívat a to je moc hezký. Ty to vnímáš jak, když za tebou někdo přijde a ptá se na tebe osobně? Já musím říct, že je to trošku teda jakoby nezvyk, dalo by se říct, nebo člověk je za to pak skutečně jako rád, když třeba ho někdo pochválí, takže já si toho moc cením a moc si toho vážím, těhle posluchačů. Chválí tě posluchači nebo ti někdo přijde vynadat za to, že třeba nevyhrál? Ještě mi nikdo teda nevynadal. Zájem je vždy obrovský, děláme to jednou do roka, vždycky v červnu, když je hezké počasí a ten zájem je prostě pořád stejný. Vždycky ta návštěvnost je kolem 1000 lidí. Rádio Jizera má i svůj fotbalový tým. Ten se představí na několika exhibicích. Na cestu se opět vydají i boty toulaví. Ti, kteří si vyzvedli ten náš průkaz bot toulavých, tak dneska dostali razítko a další razítko mají podle plánu dostat v sobotu 22. června, kdy bude výstup na Chlum, který je součástí toho kalendáře. No a potom chystáme cyklový klet, který by měl být v červenci a měli bychom jet do Obrub a nebo do Obrubců. To teď nevím přesně. Počasí tentokrát přálo. Nepršelo, nebylo ani vedro. Byl to povedený den. David Klesa, první Boleslavská.